Vypadni už od toho počítače a padej ven! Vždyť jsem tam teprve 12 hodin! Už jsem doma! Ty vole, kde jsi byl? Už jsem myslel, že už jsi umřel, ty vole. Jsi byl asi 68 hodin venku. Se to trošku protáhlo, no. Lepší, než být zavřený doma. Já ti dám, vole, že se to protáhlo.